Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Brožová. Dámy a pánové, to je naše zcela nová Kateřina Brožová, která je takovou významnou influencerkou v oblasti úklidu. Ano, přesně tak. Přestože původně jste byla zaměřená na... Já mám vystudovanou ekonomku. Ekonomku a dělala jste něco s marketingem nebo co? Taky. Taky jo. A takový různý. Prodávala jsem i auta třeba. Prodávala jste i auta a tak dále. A pak jste si začala trošku věnovat... sociálním sítí, s čím? No pak jsem se na mateřský hrozně nudila. Aha, a to je něco, co my neznáme. A měli jsme doma velký nepořádek a strašně mě to rozčilovalo a štvalo, tak jsem si říkala, že to musím nějak změnit. To stačí, když přijde psycholog, on vás toho dostane. No to nepomáhalo právě vůbec, to jsem zkoušela. A potřebovala jsem mít ten... úklid pro klid, mít kolem sebe ten klid, to uklizeno a zároveň neuklízet od rána do večera jako úplný magor. A... Tak jste přemýšlela, jak racionálně uklízet. Tak přesně tak a vymyslela jsem to. Ono se to zlepšilo všechno. A tak no já vím, říkala... vy s tím máte ohromný úspěch taky, ano, že jo? No. Takový průnik, jako razantní, začal s jakým čištěním? No, já jsem teď říkala i v zákulisí, že jsem to 2 roky dělala jakoby zadarmo, že se nebude... Jo, my to máme tady, to je ten odpad, ne? A jo, to, ten byl dobrý, no. No, ten odpad má plno zhlédnutí, asi 2 miliony, že jo, nebo... Tohle umím, odšroubujeme, tohle vím, no. Jo. To beru sprchou, tohle. Nesaháte na to rukou? Ne. No, takový sádílko se tam udělalo hezký. No. No tohle všechno je takový... No a to čistilo fakt jako hodně lidí v České republice potom, protože, jak říkáte, to video vidělo opravdu přes 2 miliony lidí. No ale čím by to tam čistila jste? Já jsem to pak hodila do bílého octu, aby se to, protože on odstraňuje vodní kámen a i různé nečistoty, takže... A bílej ocet je jako jiný ocet, než to se prodává ocet, ten je takový trošku hnědej. No ten je hnědej, protože tam je skaramelizovaný cukr a na ten úklid se to moc nehodí, jako uklízet. Aha, takže bílej ocet je ocet bez cukru, to se prodává kde? No to si můžete koupit u mě třeba. Leoši, můžete to ohlásit? Takže máme tady nabídku bílého octa, ale sledujte nás dál, protože za chviličku tady budeme mít ovčí deky a nerez hrnce. Tam je skutečně antiadhezní vrstva, tam se nic nepřipálí, pánové, zůstaňte s námi. Co to tady máte? S těma ovečkama docela trefil, protože já jsem vám donesla koule. Máte pocit, že to je něco, co postrádá? Ono nikdy nejsou na škodu, když je jich víc, no. Tohle už jste se rozdováděla, tak jako... Jako, že budeme dělat tady fóry na ovčí koule, tak to snad ne. Oni jsou to koule. Jo. No dobře, ale... No tak... A to jsou někdo má figuru, někdo má tohle, no. Ze šťastných oveček jsou koule. A to jste nevzala to na ty fleky? No, máme to tady. Jo, tak potom... no, takhle, že si to můžu koupit potom. Potom mám pro vás připravenou i zkoušku, že to právě spolu tady vyzkoušíme. Tak vyzkoušíme no tak to, tak ať to dovezou, tak jo, to dovezte ty chemikálie, jo, jo. No a to... vy ukážete, jak odstraníme flek? No, vy to zkusíte. No to jsem zvědavý, jo. No. Můžeme vám, Leoši, udělat malej flek na kalhotách? To nemusíte, oni už tam nějaký jsou. Tak výborně. Tak Kateřino, pojďme na to, to se na to těším, na fleky. V životě se mi to nepovedlo, všechno byly prolhaný výrobky. Ale víte co, ještě by bylo dobrý začít vyčistit žehličku, protože... No, tak ti vyčistěte. No, já vám ukážu, jak na to, jo, ale já vám no, jako nejdříve musím dát takový zázračný šátek, protože no. Ten vám hrozně pomůže v tom čištění, ten je hrozně důležitý k tomu no. Všemu. A jako, tak jestli vám to můžu dát, no, ono se do toho tak cítíte líp. Dobře.
Jinak byste to mohl odfláknout a to by pak nebylo dobré. Je šťastná. Je šťastná. No, to je radostná. No, tak to je taky, to je... Protože tu žehličku... Bude bojovnej typ tohle. Jste to typnul správně. Tu žehličku musíme udělat teplou, takže dokud ji máme teplou, já toto asi tady odložím na chviličku. No, je to teplý? No je. No, jestli je na to šáhnete, tak to moc teplý. Já se na to šáhnul, je to teplý. Tak to moc teplý není už. Jo, jo? Tak, že nesyčela kůže, tak to není dost teplý. Sáhnete, css. Jo, tak to je akorát. Bacha, když zazvoní telefon. No. Dám vám pinzetu. Ano. A budeme to čistit takovou tabletkou, která se dá pořídit v lékárně. To je teda jediná věc, kterou nečistíme právě sodou nebo bílým octem. To jsem nevymyslela já, tohle. A to čistíme kterým lékem teda? No já nevím, jestli ho taky můžu říct. Ukažte, já se podívám, jak oni se jmenuje. To tady zalepili právě. To můžeme říct, paracetamol. Jo. Paracetamol, to můžeme říct. Jo. To je nepovolený. Abyste se ne... Tam bylo napsáno heroin, tak to nemůžeme. Ne? Já jsem vám vzala tu pinzetu, abyste se nepopálili, ale vy ty ruce máte teda docela jako odolný proti tomu teplu, tak byste to možná zvládnul i bez pinzety, ale dám vám do pinzety paralén a vy teďka ti musíte vyjíždět tu špinavou žehličku. Aby se to roztopilo, musí se to roztopit. Jako musím rozehřát ten paracetelan, nebo ano, ano, on se musí roztopit a tím půjde, doufám, že je dostatečně nahřát. No tak hlavně, aby jsme to do úterka stihli, jako. A nemáme tady ještě zásuvku, nepichnou nám to ještě do zásuvky. Už asi ne. Ono to je v zásuvce. Je to v zásuvce? No, teď já jsem pod proudem tady. Jo. Tak to musíme dát na větší výkon, jo, no, teda. Jo, byste chtěla, abych to dělal rukou, tu tabletku, jo. Aha. Tak to trošku zapneme. A sáhla jste někdy na horkou žehličku, sála? No právě, že jsem se trošku spálila a nemohla jsem. A už. Tak super, no. A teďka pomaličku a ono ta špína z toho půjde hezky pryč. Jo, ono asi půjde trošku i země trošku. Pomaličku trošku. Už to jde? Nevím. Já se tak soustředím na to, abych si neudělal popálení třetího stupně, že mě ta žehlička úplně přestala zajímat, jako. Říkal jsem si, kurva, kdo zas vybral tyhle hosty. A to říkám žertem. Já jsem rád, že jste přišla. Já věřím, že ano. Musíme to, ono to začíná smrdět trošku, že? Ano, no. Já nevím, jestli to smrdí ta žehlička, nebo já nevím, no. Je to tady divná atmosféra teďko. Tak, a už to jde. Musíme to na tom trošičku nechat přiložit. Takhle, kolik hodin je potřeba tím paracetamolem jako... Ale už se to na to chystá. Už teda ten, ta tableta je zničená, to je jasné. No, to už si nedá. Pardon, na co ono to je? Na bolest. Na bolest? No. Tak hele, už to jde, ono se to musí začít rozpouštět. A vy se nedíváte, hele. Já se dívám, na co to je. Zrovna to jde už. No. Jde na spáleniny. Už to pouští. Jo, už to jde. No a už to z toho krásně pouští. Teď jde o to, jestli... Jak, no, teď tady vám nám to tady presíte za trošku kapem. Tohle, no. Ale teď jde o to, jestli to nebo dělá tu žehličku. Ne, ta bude fungovat. Jo, ne, jde to, máte pravdu. A jak jste na tohle přišla? No to právě už si vůbec nepamatuju. Někdy jste omylem žehlila, na stole byla tableta, ne? A najednou to šlo. A najednou se říká, proč je to čistý? A koukáte, on tam rozpálený paracetamol. To jsem odhalila někde na internetu, takovou blbost a zjistila jsem, že to fakt funguje, no. A takže... Ale opravdu to funguje? Jo, jde to, no. A možná fungují jiný léky, třeba C-čko, to je levnější, asi už to... Asi už to vypnem. Vidíme, že to funguje, no, že? Funguje to velmi dobře, dokonce tady v ovzduší je zdravý paracetamol. No, ale fakt to funguje a on se zaprasí ten prášek, což nám nevadí, že jo? Jo, on se roztopí ano, vlastně. Dobrý. Tak tyhle ty, tohleto, no tady to je vidět a špína z toho. Tak to je zajímavý. No a teď ty fleky. Máme tady fleky? Jo, takhle. Nic. Ono to zároveň vynikající lepidlo, pokud potřebujete něco přilepit. Podívejte, jak paracetamol to jako přilepí. Tak. Já mám tady pro vás takovou trojku. Víno, citron a ketchup. A co myslíte, že bychom s tím mohli udělat? Dressing. To by mohlo být dobrý, ale že?
No. Ne, my zašpiníme to triko a pak ho vyčistíme. Zašpiníme, to se mohu vzít z domova, kdybyste řekla. No, my to vyčistíme, takže to vůbec nevadí ničemu. No, dobře. Máte něco od červeného vína doma? Nemáme, my jsme leta neměli červený víno. Vy nepijete? No, musí ho někdo přinést, tam není kdo by jako... Poprosím, otevřete nám to, prosím. Ano, já doufám, že se to jenom šroubuje. To je nějaká skrytá kamera, že? Rád posloužím. Tak bohužel, taky ně. Jo, síla. Učte mi to, já mám sílu. Já nemám tělo, ale mám sílu, no. Já to s červeným vínem umím. Tak nebo si nechce kazit figuru. On jí máte čerstvě udělanou. Že by jako přibral potom víno. No, že by mu vyřezla třeba svalovinu. Tak já leju. On to má vyladěný na turné. Tak. Chcete to nejdřív ochutnat? No, nechci, no. Ne? Tak budeme tím tak... To určitě bude starý, ne? Já jsem to kupovala včera v Sámošce u nás. Jo. No. Tak prostě se to polije. Pijete víno a najednou se polije. Ano, to znám, no. To se občas stává. Ano. A teď nejlepší je to nedávat do pračky, ale vzít si na to citron. Ten většinou máme všichni doma. To znamená, vyběhnu z baráku do zeleniny. No, s tím, že v noci to musím do jenom velkých obchoďáků. Jo. Celý vyděšený, že jste se polil od vína, nebo koberec, že jo, od vína. Akorát ono to na tom růžovém triku prostě nepůjde moc vidět, protože... Na doma čak hezký ovocný večer takový. Protože ten flek je vlastně, i kdybych to na to vylila vodu, tak ono to trošku stmavne. Ano. A ještě je dobrý to trošku posypat kyselinou citronovou. No, to si nechám doma ve špajsce pro tyhle případy. A pak ta to se koupí, kde se koupí tyhle ty pytle? No to je u mě. Jo, to je všechno u vás. No. Aha. Čili bez vás už žádný flek neuděláme jako takhle. Čili tohle je kyselina citronová. Jo, a vymácháte to trošku ještě teda? Cože? Aby jsme to dokončili, jestli no, to trošku vymáchá. Já si to proříkávám jenom. To rekapitulujete. Rekapituluji. Než si polili víno, teď jste udělali jenom citron, teď jste dala kyselinu citronovou a teď zalijete tu kyselinu citronovou. Teď bychom to jako šoupli do pračky normálně. Jenomže tady nemáme pračku, tak si tady zahrajeme na pračku. Na pračku, aha. A takhle bychom to vzali a dali do pračky, jo? Jo. To umím. A teď máte i ten ubrus teda od vína, no? No, to tak vyčistíte je... po pořadu potom. Dostanu domů. No. No a v pračce se to už vypere a máte po fleku. A pokud je to třeba na koberci a nemůžete to dát do pračky... A kdybych otevřel pračku, vyndal to a byl tam flek, tak vám zavolám. Tak mi zavolejte, no. No, čili přes všechny ty vaše vysoký ekonomický a to nakonec úklid je ta alfa omega. Ano. Kateřina Brožová. Lož to tam diriguje, protože je úplně vzorný. A všechno dělá řádně a včas. Ano, já takový jsem já prostě. Ano, úplně pro... Z vás se stane šprt. Já bych ještě, jestli teda můžu, mě by to totiž strašně zajímalo, jestli by se mohli vyhlásit, že konec toho pokusu by mohl být u vás na Instagramu. Že takhle je to takový nedokončený, já jsem takový neukojený divák, nespokojený. Ale, že jestli by se, ale Kateřina toho má plno na Instagramu. Já vím, ale mě by zajímal konkrétně no, jako tenhle ten flek, až se vypere v pračce. Já se to tady skončí. Není problém, tak... koupíme nové hadry a dáme no, ne. Dámy a pánové, já vám děkuju za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně.